Hokejisté Vsetína mají za sebou 3 týdenní ostré tréninky na ledě. Tento týden už přibudou i přípravné zápasy. My jsme zjišťovali, v jakém stádiu je příprava hráčů a jak jsou trenéři s průběhem spokojení. Tréninky probíhají standardně, máme tréninky na ledě a v posilovně. To se doplňuje, plus ještě třeba odpolední fáze, která je zaměřená spíš trošku na herní věci. Trenéři Srdínko a Stantien ještě nemají jasno ve složení v jednotlivých pětkách. Tak na to ještě brzo, to počkejme do těch zápasů, jak se to... Máme nějakou představu o nějakých dvojicích, které by mohly k sobě pasovat, ale ještě na to brzo určovat, jak by to mělo být. Současný kádr ještě bude doplněn o vhodné hráče. Tak pohlížili jsme se po centrovi, v tuhle chvíli na trhu nejsou a nicméně ty tady s náma trénují kluci Ondráček, Gago a Polenář, Vosátko, Majdan a rádi bychom je viděli v přípravných utkáních, nicméně pak je to všechno o domluvě s vedením klubu, jak se domluví s klukama. V úterý zajíždí vsetínské Ačko na první přípravný zápas do Prostějova a ve čtvrtek hostí na Lapači Frýdek Místek. Pro ty kluky už je to zpestření, je to dlouhý, už máme za sebou, budeme mít za sebou 3 týdny přípravy vyložené na ledě, a takže pro ty kluky už, aby si to ošahali, zahráli si zápas a těšíme se na to. Cíle hokejového Vsetína jsou opět nejvyšší. Boje o postup do extraligy začnou v sobotu 11. září na domácím ledě proti Kadani.